Bitvu u Stalingradu, trvající téměř půl roku. Bylo to barbarské, ohavné. Bojovalo se i v kanálech pod městem. Ukončila až kapitulace německé armády na začátku února 1943. Už pouze tuhý odpor Rudé armády bránil Hitlerovi dobýt město, po kterém bažil nejvíce. Neobávali se potupy, nebáli se smrti, protože už byli v pekle. Stalingradský kotel. Ve středu ve 21.30 na CS History.